Exit 82. Byl to přesně ten den, kdy člověk nemá chuť vůbec na nic. Kapky deště bubnovaly na střechu mého starého kombíku, zatímco jsem se vracel ze služební cesty z Dortmundu. Měl jsem před sebou ještě 742 kilometrů. Za sebou jsem měl první 10, tak říkám ujetým 15 kilometrů. Proč zrovna 15, netuším. Vzniklo to při mé první jízdě. Z nějakého důvodu mi to pomáhalo, když jsem byl unavený. Každý, kdo někdy jel po dálnici za vydatného deště, ví, jak je to nepříjemné. Ale já už byl na tu trasu celkem zvyklý. Jezdil jsem ji 12krát do roka. Vždycky jsem stavěl na Exitu 87. Vždycky. Dnes bylo ale něco jinak. Měl jsem za sebou 38 desítek a to znamená jediné. Musí přijít sjezd. Bohužel poprvé za tu dobu, co tu jezdím, byl Exit 87 kvůli opravám uzavřený. Naštěstí o pár kilometrů dál byl sjezd další. Exit 82. Přísahal bych, že jsem ho tam ještě nikdy neviděl. Za 8 let jsem ho neviděl ani jednou. Ruku do ohně bych za to ale nedal, už jsem byl značně unavený. Zastavil jsem u malé benzínky, běžně kafe nepiju, ale na téhle cestě mám svůj rituál. Jedno si dám na půli cesty v Německu a druhé na 87. Dnes poprvé na 82. Seděl jsem u okna, pil kávu a díval se do deště, když jsem ji uviděl. Stála opřená o kapotu staršího Golfu, celá mokrá, dlouhé hnědé vlasy, slepené k obličeji, džíny, jednoduché bílé tričko a unavený pohled do motorového prostoru. Vypadala, jako by jí svět dlužil něco hezkého. Potřebujete pomoc? Zeptal jsem se a zastavil vedle ní. Otočila se. A i přesto, že se jí vůbec nechtělo a neměla k tomu moc důvodů, se upřímně usmál. Dnes mi už podruhé chcíplo auto. Teď už to ale vypadá, že naposled. Měla jsem namířeno do Budějovic k sestře. Na poslední rozloučení s babičkou, ale asi to nestihnu. Jedu tím směrem, řekl jsem rychle. Hodím vás do Prahy, pak pokračuji na Hradec, jestli to pomůže. Chvíli váhala, potom natáhla ruku, jmenuji se Anna a ráda se svezu, děkuji. Tak začala ta cesta. První 10 jsme mlčeli. Jen rádio hrálo staré hity a stěrače škrábaly o sklo. Pak tiše začala zpívat. Já se přidal. Chvíli jsme si pobrukovali, ale po další 10 už jsme vyřvávali na celé auto. Byl to tak silný moment, skoro jako bychom byli nejlepšími přáteli už od školy. Vyprávěla mi o svých snech. Chtěla cestovat, do každého kouta světa se podívat a o svých cestách psát knihy. Každý den chtěla cítit svobodu. Chtěla, aby její život měl smysl. Já jí naopak říkal o své nudné práci, o tom, jak se cítím uvězněný v rutině a že už nevím, co vlastně chci. Mluvili jsme o prvních láskách, o strachu, že zastárneme sami, o tom, co bychom udělali, kdybychom měli jen 1 rok života a o tom, co bychom dělali, kdyby jsme byli nesmrtelní. Ani na chvíli jsem si nepřipadal ztracený. Naopak, připadalo mi, že se známe celý život. Všechno, o čem Anna mluvila, mi bylo tak blízké, skoro jako by mluvilo mé mladší já. Ani jsem si nevšiml a místo, abych ji vysadil v Praze, byli jsme už jen 2 desítky od Budějovic. Nechtěli jsme, aby ta cesta skončila. A tak jsme se rozhodli zastavit u malé restaurace aspoň na večeři. Při té jsme ani na okamžik nezaznamenali ticho. Když nemluvila Anna, mluvil jsem já a když jsme náhodou oba pili, mluvil číšník. Ten večer jsme se ani po jídle, které moc nechutnalo, nedokázali rozloučit. Naproti přes ulici byl penzion. Tam jsme spolu zakotvili. Pár kilometrů od dálnice, pár kilometrů od její sestry. Tu noc nešlo o sex. Šlo o něco výjimečného. Leželi jsme vedle sebe a povídali si až do rozbřesku. Po tolika hodinách vzhůru jsem ale najednou klimnul. O několik málo minut později jsem otevřel oči a chtěl se jí omluvit, že už jsem vyřízený. Nebyla tam. Seděl jsem sám v prázdném pokoji a netušil, co se stalo. Jen televize, která hrála tak tiše, že ji nebylo skoro slyšet, mě rušila v myšlenkách. Kde je? Napadlo mě. Když v tom jsem zaregistroval zprávu na obrazovce a přidal na zvuku. Na dálnici mezi Prahou a Hradcem Králové došlo včera v odpoledních hodinách k tragické dopravní nehodě, při níž na místě zemřelo 18 lidí a dalších 12 bojuje o život v nemocnici. Cože? Zamrazilo mě. Přesně tam jsem včera měl být. Chtěl jsem se s Anou nějak spojit. Snažil jsem se najít kontakt na benzínku u Exitu 82, abych zjistil, komu patřil ten starý Golf. Nakonec jsem zjistil jen jednu věc. Na dálnici D8 se nachází pouze Exity 87 a 80.
Exit 82 tam nikdy nebyl.